Jako každoročně, tak se i letos v listopadu sešli zastupitelé s dříve narozenými občany Oskavy ke společnému přátelskému posezení s poslechem hudby a tance. Po krátkém proslovu pana starosty čekalo naše seniory přivítání nejmilejší, od vnoučat i pravnoučat dětí mateřské a základní školy. Předškolní děti nezapomněly vyjádřit svou lásku k prarodičům básničkou, zatancovali a zaspívali. Žáci základní školy si v rámci oslav stého výročí založení republiky připravili dramatickou ukázku z nejslavnějšího období našich dějin vlády Karla IV. Uměleckým zážitkem bylo hudební vystoupení Martina Vrby, Venduly Šenkové a studentky gymnázia Hany Doubravové, kterou při závěrečné skladbě doprovodila na kytaru její maminka.